Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska si představíme produkty od firmy Preslak. Začneme těmito kleštěmi. Kleště slouží k odlití válečku. Tyto válečky dále slouží k vytváření slagů na tomto stroji. Slag je takové speciální střelivo, které se slouží pro vzduchové zbraně, vyšší hráží a také vyššího výkonu. Avšak lze použít i v 16 džaulech, ale na menší vzdálenost. Dalším strojem je kat, neboli řezač. Ten poslouží, pokud vlastníte nebo si zakoupíte olověný drát, tak si ho můžete nařezat dle vlastní potřeby na stanovenou délku. Avšak teď se dostaneme k stroji, který vytváří daný slag. V tomto případě máme ráži 5,5, ale vyrábí se i pro ráži 6,35 a 4,5. V budoucnu víme, že dorazí také ráže 7,62 a možná i vyšší. Součástí každého stroje je vždy jedna lisovací forma. Pro naše účely máme zrovna formu 5,53. Dá se zakoupit i 5,52. Avšak záleží vždycky, pro jakého typu zbraně tuto formu máte. Instalace je velice jednoduchá. Po našroubování je to třeba vždy pořádně dotáhnout a k tomu vám poslouží klíče, které jsou také součástí balení. U tohoto stroje jsou šikovně zabudovány v bočních stěnách. Zde vidíte klíč s názvem firmy. Jo, takže pořádně dotáhněte. A protikus k lisovací jehle zase našroubujeme do vrchní pozice. Pro dotažení zase použijeme klíč, který je dodáván od výroby. Tak, nyní máme matrici našroubovanou a je připravena vlastně k výrobě lisování toho slagu. Výhodou tohoto stroje je nastavení délky a tudíž váhy daného slagu. Proto pokud máte vzduchovku nastavenou na různý výkon, můžete použít danou váhu, která vám nejlépe vyhovuje. Úprava je velice jednoduchá. Zase na boční straně nalezneme klíč, kterým z zadní strany povolíme imbus. A můžeme pootáčet a měnit váhu velikosti slagů. Z vrchní strany je dobře rozpoznatelná stupnice, díky které poznáte přesně, jak velký slag bude. Po nastavení délky a váhy slagu zase zpátky dotáhneme, aby matrice nebyla uvolněná a stroj je připravený k lisování slagu. Jenom ještě taková maličkost, vlastně stroj je určený jak pro praváka nebo leváka. Páku je možno přehodit. Nyní si ukážeme lisování samotného slagu. Již zhotoveného drátu, který jsme si střihli na katu, vložíme do otvoru a stiskem páky vytvoříme slag. Bočními otvory vlastně nám vyjede přebytečné olovo, které jednoduše můžete odtrhnout a použít pro další výrobu slagu. Tudíž roztavíte, nalijete do kleští, můžete udělat další válečky. Robustní konstrukce tohoto stroje je zhotovená z elexované slitiny EN a 2TV7075. Lisovací jehla je vyrobena z nástrojové oceli Tulox 44. A díky tomu výrobce zaručí, že udává doživotní záruku vlastně na mechanické
závady.